Jej, to je nepříjemné. Zdravím. Tak jdeme na to. To bude teďka test inteligence. To je ťažké, my máme seriózne a drsné pohovory. Tam nič vtipné sa tam nedeje. No. Můj pohovor byla vlastně prezentácia toho, co chcem robiť. Spoustu zkušeností a poznal jsem tady velmi dobrý kolektiv. Můžu zkoušet na opravdu velkým množstvím lidí, kteří navštěvují naše projekty, jak se chovají a jak to na ně působí. Hraní na PlayStation. Softball. Team building v indické kuchyni. Laser game. Masáže v kancelářích. Já se těším do práce. A na klídek a pohodu. Za práci. Na kolektiv samozřejmě a na tu práci, protože mě to baví. Teplou židli. Ja teraz tak bude ako sa teším na Luciaku židli. Super nadupanou firmu. S brutálním potenciálem. Napadá akorát širafa. Kameleo. Alfred. Alfrede, co si myslíš? Ale jsi nějaká hezká fena, ne? Na mě, no. Na šivého papuče. Na mě. Rozhodně šivého papuče. Kolika denně vypije Roman? Jako v litrech? Hodně. Strašně moc. To je největší pijec kávy. Fakt. Kávopis. 6-7. Vůbec se sem nebojte přijít, je to super. Fakt to stojí za to. A to je všechno. Hotovo. Tak čau. A ještě bych som povedal, že neugojení a jede.